Mě by zajímalo, v jaké souvislosti jste dostal zakázku na napsání takové filmové hudby a čím vás tato zakázka zaujala, že jste do toho šel takzvaně? No to bylo v době, kdy začala móda nových hudeb ke starým němým filmům a já mám němý film velmi rád, takže jsem to docela rád dělal. Tu zakázku mi dal ředitel Národního filmového archivu, pan Vladimír Opěla. A byla to vlastně už druhá věc, kterou jsem pro archiv dělal. První byl Hrabě Monte Cristo, francouzský Feskurtův z roku 29, tedy také už z posledních dnů němého filmu. A tuhle, tu druhou zakázku, ten Erotikon, si objednali Francouzi. Ku podivu, přestože to byl český film, byl rekonstruovaný v Národním filmovém archivu, restaurovaný a oni to chtěli a také to uvedli v Louvru v Paříži, ale předpremiéru to mělo v divadle Archa. Když jste komponoval, lákalo vás víc udělat jakousi retro hudbu na dobu, kdy ten film vznikl, anebo jste šel vlastně úplně svojí vlastní kompoziční cestou? Já jsem právě chtěl udělat to retro, tedy ten styl, v kterém se hrála hudba v biografech k němým filmům ve 20. letech. Ten film je z roku 29, taky jako ten Hrabě Monte Cristo. Je to film Gustava Machatého a je to asi jeho poslední němý film. On potom už dělal Extázi a ta je zvuková. Takže já jsem tu hudbu udělal v takovém hodně, řekněme, v takové nostalgii po té kavárensko-biografové hudbě 20. let. Ale potom jsem dělal tuhle hudbu ještě jednou, když jí měl hrát velký symfonický orchestr v Národním divadle k tomu Erotikonu a bylo mi líto pouze instrumentovat tu komorní verzi, která je pro pět hráčů a dirigenta, takže jsem napsal hudbu trochu jinou. A tam už jsem měl trochu jiné ambice. Já jsem si vzpomněl, že Machatý chtěl patřit k těm uměleckým špičkám své doby. Usiloval o to, byl ambiciózní. A Arnold Schönberg v té době byl špička komponování a snil o tom, že udělá hudbu k filmu někdy. Ale žádný filmový režisér ho nikdy nechtěl. On tehdy složil takovou ukázku, kterou nabízel filmovým režisérům. Jmenuje se to Hudba ke filmové scéně. Zum Lichtspiel. Musik zum Lichtspiel, zu einer Lichtspiel Szene, nebo nějak takhle. A ta je v Schönbergově nekompromisním stylu atonálním. Tak jsem si řekl, že to zkusím udělat taky, jak by to tak ten Schönberg komponoval k tomu Machatému. Takže ta druhá hudba pro velký orchestr, ta je trochu jiná. Základní témata tam zůstala, ale je to takové trošku odvážnější harmonicky. Ale tu posluchači tentokrát a diváci neuslyší, poněvadž tam bude ta komorní verze v Bio Lucerna. Jak tahle hudba vznikala? Viděl jste opakovaně ten film, anebo vlastně stačilo se podívat na ten námět a potom to dodatečně přikomponovávat k těm scénám? Dá se ještě ten kompoziční proces nějak přiblížit? No to není možné, jenom to vidět a potom to napsat. K takovémuhle němému filmu se musí pokrýt celá ta plocha hudbou a každý záběr musí být změřen, nebo každý obraz, řekněme, složený z záběru, se musí změřit, aby ta hudba k tomu přesně pasovala a ti hudebníci pak musí hrát synchronně s tím filmem, což je pro toho dirigenta velký úkol. Takže já jsem si to samozřejmě opakovaně na videokazetě měřil
A je to jako balet, jako když musíte pokrýt hudbu k baletu přes celé představení. Je to tedy vlastně těžší, než psát hudbu k nějakému nově vznikajícímu filmu? Řekl bych, že ano. K nově vznikajícímu filmu, tam se taky změří sekvence podle přání režiséra, jak je to potřebí, ale tady je hlavně té hudby víc. Tady skutečně, jak říkám, musí se pokrýt celá plocha toho filmu, to znamená hodina a půl. Ten film Erotikon je skutečně erotickým filmem, nicméně je to přesně v tom stylu, který se dnes tolik nevidí. Dnes jsme zvyklí na velmi popisné a často drsné scény. Tento film je umělečtější, je to všechno v náznaku, ale možná proto to vlastně působí o to víc erotičtěji. Vy jste ten film komponoval i s tím záměrem vystihnout tento ústřední motiv toho filmu? Říkáte to správně. Tehdy byli lidi ještě slušní a ta erotika je tam velmi jemná, velmi náznaková a vlastně z dnešních hledisek, když víme, co se v dnešních filmech děje, tak je to velice, velice mírné a je to spíš drženo v takové lyrické náladě všechno. A to mě docela vyhovovalo, poněvadž já nevím, jak bych tu drsnou erotiku, čím bych doprovázel v hudbě. Čili tahle náznakovost je pro skladatele určitě zajímavější. Ano, ta náznakovost víc vyhovuje hudbě, víc se pojí s hudbou.